Ahoj, moje jméno je Saša a děkuji Josefovi, že nám ukázal, jak vypadá trasa vedené, ale jak vypadá v noci, to vám ukážu já, protože v noci vypadá všechno úplně jinak. A mnohí z nás mají oči už teď velké, na tož v noci tam budou ještě větší oči. Takže za chvilku půjdeme do toho. Ahoj. No, myslím, že nemá cenu podpisovat, jak z města dostaneme až k Hlavce, protože jednak ten dav vás sám vynese a jednak Libor pro nás stejně připravil nějaké překvapení. Takže necháme se překvapit. Čau. Nad Kalibou bude zase tma jak v pytli, takže určitě budeme všichni svítit o 106. Jak vánoční stromky. Přesně tak. Paráda. Mlha, tma, sem tam prší. Někdy v tom kopce je kaplička a Radoš. Co by kamením dohodil? Nic není lepšího takového noční a ranní procházka. V dešti, ve mlze a jenom šlápeš. Víte, co ještě na tom na tomto závodě? To, že nejdete sami, ale půjdete vždycky s parťákem ve dvojice, ve trojice, nebo dokonce i více. A o to bude to zajímavější, protože máte možnost povídat, když vás chytne nějaká špatná myšlenka na morál, jít dál či ne, máte tady parťáka, parťačku, partu lidí a bavte o tom.
častoval na dlouhých turách, že někomu z vás zapaří prdelka. Když to stane, tak to fakt už není prdel. Já s tím občas mám taky problém a na tuto věc používám žindová mast. Můžete použít cokoliv jiného, záleží na vás. Horní Šaládna. Po 9,5 hodinách cesty s přestávkama na čaječek, na svačů, na pohodu a s 20 kg na zádech jsem konečně zde. 30 km máme za sebou a teď nás čeká smrk a lesohora. Takže měli by zde dorazit zhruba mezi 6 a 7 hodinou. No a když nebudete mít ten batoh, co mám já, tak dorazíte už 5 hodin. A na pohodu. Hlavně nevzdávajte. Jo?